Victorinox Military. Klasický zástupce vyšší třídy nožů Victorinox. Tyto nože jsou převážně značeny údajem 111 mm, který znamená délku nože v zavřeném stavu. Konkrétně tady vidíme jednoruční provedení tohoto nože, to znamená v hlavní čepeli najdete velký otvor, díky němuž můžete pohodlně otevřít čepel jednou rukou. V otevřené poloze je jištěna pojistkou, takže nedojde k nechtěnému zavření, odtlačením pojistky doprava lze čepel opět uvolnit a zavřít. Dále z výbavy otvírák na konzervy, na konci najdete ještě malý plochý šroubovák, naproti otvírák na láhve s korunkovými uzávěry, výřez na odizolovávání drátu, velký plochý šroubovák. I tento nástroj je fixován v otevřené poloze pojistkou. Praktický a důležitý nástroj, který je součástí mnoha nožů Victorinox, velmi ostrá pilka. Tato pilka není opravdu jen další zbytečnou funkcí, ale lze ji použít na řezání tenčích i silnějších větví. Jak konstrukce, tak i kvalita je perfektní, to znamená vydrží dlouho a řezání s ní je rychlé a pohodlné. Na druhé straně nože najdeme jednak křížový šroubovák, ten nahrazuje vývrtku, která je použita u jiných modelů. Dále šídlo s ostřím po jedné straně, krouživým pohybem můžete vrtat otvory do různých materiálů. Tady již klasická výbava nožů Victorinox, to znamená pinzeta, opět kvalitně a dobře zpracovaná, lze ji uchopit bez problémů i malé předměty. Naproti párátko. Oba dva nástroje lze zakoupit jako náhradní díl, takže při jejich ztrátě nezůstane pozice prázdná. Poslední funkcí je kroužek, ten umožňuje nůž připoutat k různým závěskám, které Victorinox nabízí, ať už koženým nebo kovovým. Tyto závěsky vyrábí v různých délkách, takže se s ní dá nůž připnout napevno třeba k pouzdru nebo k poutku na kalhotách, takže zamezíte jeho ztrátě. Stejně jako na všechny svoje výrobky, Victorinox nabízí i na tento nůž doživotní záruku, takže pokud by došlo k nějakému uvolnění některého z čepů, případně prostě k jinému poškození, které je způsobeno vadou materiálu, případně vadným smontováním, Victorinox zdarma zajistí nápravu.